Dámy a pánové, mé jméno je Eldo Vampirus a vítám vás u dalšího dílu ze série Dead Island Riptide. Minule jsme se podívali na pláž, do úvodní lokace a samozřejmě viděli jsme i první rádoby městečko. Dnes budeme pokračovat, co se týče příběhu dále, vezmeme i nějaké vedlejšáky. Protože prostě, když musíš, tak... Řeknu to jednoduše. Musíš. Aby to Lintrum si... Nevidím tě tam. Co tam vidíš? Já jsem bračku. Ale ježišmarja, v lobích. Tě nevidím. Nevím se na tebe připojit, když tě nevidím, ne? To já vím, jestli tě tam vidím. V blízkosti je hráč. Je. Vidím na tebe. Ok, jsem Já fix. Les, než to vyninjuje. Lékárnička, to si vem ty. Mám. Já mám lékárniček, nevím, 30. Valuty. Ve skillech přibyly další možnosti, další dovednostní body oproti klasickému Dead Islandu. Je tady navíc prostřed v boji, odemčení výpadu, další je síla plus 25%, poškození 25%, spotřeba vydrže minus 15, třetí bod 50% plus. Ten je navíc, nebyl to v jedničce. Zde v zuřivosti trvání skupinové, též nebyl. Další rychlý návrat na nohy po sražení v přežití také nebyl v předchozím díle. Tady už je. A tým nám bliká, k dispozici nový úkol spustit. Tak. 4 porce má se autopomoce. Just tell me what you're looking for. No, já chci říct, co hledám. Tak, prodáme. 36 lekárat mám, no, takže tě budu zvedat. Snadno. Co, jdeme? Jdeme. Tak, který quest půjdeme? Jak chceš? Můžeme dát... Po straně dát... tam máme iba jeden. Po straně je jeden, no, tak může být ten. 5 autobaterií. No. Vyzerá, že asi tady to nějak se tam má jíst. Molotov. Další molotovy. Pecička. Tak. Jo, ty už seš tam. Yep. Yes. Nějaký časopis, průvodce po ostrově. Baterie.
Jinak stále platí, že to jde označovat. Jo. Pojď, nasadaj. Šoferuješ. Aha, to mě těší. No, tady nám někdo jde. Brzda plyn. Lepší se ovládají. No, uvidíme. Kam až vždycky vylezou? Nevím. U toho máme jedlo. Alkohol. Jaha. To bylo rychle. Vedaj. Nevím se k tebe dostat. Dobrý, $1,900 hned v piči. To je krásný začátek. Tady je dupání na hlavu skokem. Oběma nohama. Ty vole, kde se to bere? Tak nějak jsem bral za hodně lékárníček. Kama se tam berou? Typu s tadyma, od našeho města. Level up. Už? Mhm. Mám 38, teprv. Já 39. A. Jídlo v konzervě. Kde se zvedl? Když už jsme tu, ukáž si náhodou ještě něco. A auto na boku. Nový ostrov je brutál. Jsi zabil ten stůl? Jsem mi otočila moc kamera. Tady jsou chatičky už. Tam máme jíc potom. Hej. Jeden tu na mě zaseknutý. Jeden z troch, ještě dva já. Pěkně předal to šup. Aha. O! Bychom jíst. Měli, no. Není tu něco pěknýho, ukaž.
Tam se mi nechce. To jsou náboje do pištole. Alkohol. To je bench. Další auto. Ovoce. Nevím, že to je nič. A? Už se je kladívko. Pohľadnica. Yes. Autobaterie našel jsem. Tak. A já mám jednu. Aha. Aha, takže se to začíná zvedat. Mám. A já. Pecička. A tady co si řve? Ty jo, ovocičko, kdyby se potřebuješ vyhýlovat? Ovoce je všude. Závaží, nechal na zemi. Tady by mala být poslední baterka. Oh. Co? Přemýšlím, jak to tam hodit. Na čo? Uvidíš. Bacha, nechoď tam. Co mě tam hodil? Světlice. Aha. No to vyzerá, že máme každý svoje lutando. Už to bouchlo konečně. A jak se tam dostat? Typl bych to někde vyskákal, ale... Čekal si tady to, ne? No. Čehej. Au. Mňa to dalo na ranu, kámo. Kámo, ses tam dostal? Však tady? Kde si dupeš? Tady? Je okolo toho auta? Však tam je elektřina. Ne, mňa zabila jen ta čupka na ranu. Tohle? Jo, ty máš ten? Bacha, tady to je vysoko výbušné. Však já vím, ale... Na to, že jsem doletěl... Na to, že jsem doletěl můj molotov... Uvni. Zavrite dvere. Tak nic moc teda výbuch. Pohledlivý už na cirkovou cukrové trstiny. Tak. Co tam ještě máš? Budu tam boxer. Aha. Tak. Ček, to aj předtím bylo, že každý může lootovat. Chcem za hlavu utěkat. Tak nič. A když leží, tak zbytečně se tupit.
Teď mi chyba do ačivu. Aha, tak ok. Mám už těch 5 hlaviček. Tak ten už... Ne, asi možná. Dává ti to peníze taky? Jo. No. Asi můžeme jíst. Asi hej. Tady mám ještě nějaký goodies. Tam hore v tom domě je pohlednice a i workbench. Tady. Let's go this way. Uh-huh. Jsem ti to hovoril, ale nějak se to nepočul. To je vchod. Není? Aj, tak rajta. A baterie, ostří. A jsou tam. No, tady to jsem se tam dostal. Že? A nějaký alkohol, to jsou náboje do pištole. Hmm. Na stole rožky. Já už mám ostré zbraně na dvojke. Máš mít. Ne. Kdo pak nás tu čeká? Já jsem nevím, jak to vyskočil. Prdel. Jo, to tam. Aj zlo dolny. Zase toto všetko spawnuje. Ej. To je iný peklo. To nejsou naši. Yes, do you have some spare gas? I'm fuel. Aha. Vyhneš ma? To je rychle. Po tebe. Aha. Tak dík, ty vole. To je pičovina. Haló? Pardon? Čo ťa zabíva? Ne, a to, že jsem tě zvedal. Jsem dostal IKáčko. Jup, načím ten káhli. Ty vole. Listen, mon ami, I have got a business to run, you know, I... So are you open for business? No, I need fuel for my generator. Kde jste palivo naprvo z pierva obchodu? Světlice. No, tož... Vylování můžeme vylepšit? Nemůžeme. Lopata ostří. A já. Tady mzí ty lékárničky velmi rychle. A je, je. Co tam máš? Mám, počul jsem rád. Dělej zařvi. Wow, řídíš ty.
Ať vyzkoušíš, co to je zač. O, to jste. Trochu lepší. Přeji toho co nejvíc. No, ještě je tam někdo? Nebo ještě chuligan. Dobré. Stoj. Vážně? Všude to jsou ty benče na úpravu. Tady je těch výbušných nějak moc? On zdechl? Jo. No, ještě tu ještě je furt. Že mám jít na nějakou jinou punktu, asi už můžem jebať. Ahoj. Oh, Christ, thank you. I thought I was never gonna get out of here. Here, you take this. You probably need it more than I do. Again. Thank you. Mhm. Co jsme dostali? Prachy. A domů teda se dalo jíst. Aha, tam se dalo jíst aj tak. Ano. Akorát u mě zavřené dveře. No okej, okay, můžeme jít dál. Velká baterie. Je tady ještě nějaký další, není co? To bych chtěl vypalcat. Tak běž. Kam? Už jedem. Řídíš. Já jdu za tebou. Kam jedeme? Nevím. Splnit tento quest, či odevzdat hlavně? Ale splnit může. Minus. Taky zminul. Dalšího zminul. Oh yeah. Jednu tam prožil, jsem to hraně. Už nepřežil. Asi nějaký survivor ještě. Stojím na něm autem a vůbec ho to nějak neštve. Yes!
Ty vole, to je macata prdel. Ten toho vydržel. Co to bylo oni? Hooligan. Asi bychom měli jít. No čo? A my je zasekli, vezmeme tvoje. Ok, 441. Pustit. 35, uf. Davaj. Jedem. Jean. Ano. Jean, pohár vody, prosím. Jean, další pohár vody. Jean, volajte hasiče. Takhle ten pořád asi neuhasíme, ne? So I found the lagoon, Harlow, and there's a marina here, but there's a lot of infected. I'll have to deal with them before I can look for a boat. To neprojedeš? Ne. Yes. Mhm. Co? No. Zabij tady toho u mě. Počkej, to jako fakt. Aha, odkud ta bodka? What the? Ty pičo. No asi daleko neskačím, keď nebudeš zahrať za hnutý. Ty vole, on sa na mňa otočí. Hajzl. Dávaží. Jo, tady můžeš trhat na listy. Jo, máme natankované vampy. Nice. Jdeme. Může. Čekaj, dole ten štartuj. Ještě co tu máme pěkného. Bench. Zamčená bedna. Orange, ne? Oj, ty hajzle. Skyňa. A plativo. Vampy? Aha.
Co tam máš? Tohle máme něco zabrat. Ještě tady je ještě bedna. O, fialový. Hambu. Označil jsem ti to. Ok, utěkaj. Co tam máš? Utěkaj. Proč? Co jsi tam nabejtil? Je tam toho hodně. Co dá jíst ještě? A ta tady není absolutně, že nič, ty vole. Taký krásný spot, že si člověk myslí, že by to aj něco mohlo být a nič. A i nahoře? A v té bejně, co jsem ti označil, si vzal? Jo, jo. Ten je mrtvý. Průvodce po ostrově. Come on, this way. Yep, to je to, utěkaj. Bouchač. Máme ser na ní. Tam je co určitě pěknýho bude. Rozstřeliš to... O, ne, nemusíš. Může to. Jsou máčky. Lol. Tady jde skočit přímo na ňu a další IKáčko. To je lockpick level 2 bedňa. Tady je lockpick level 2 bedňa. Máš, označil jsem ti ju. Je odemčená. Počkej, kde byl ten tvůj, byl vevnitř? Ano. Rozbíjející boxer z ostny, nice. Náboju, pistole. Loader. Tak dovednostní bod si dám hnedka do přežití. Po sražení rychleji na nohy. To je... To tu bude asi hodně potřeba. Nicméně dámy a pánové, tady to pro dnešek zapíchneme. Já vám děkuji za zhlédnutí dnešního dílu o něco delšího a naviděnou zase u dalšího videa.